Můžeš sebrat účet, kamo, vyrabovat všechny koně a bude, že... Ale to nevadí, já vím, že jsi snažila. Jo, nás to je. Ježiši, kurva. Ale no tak, já jsem zase v grupu 2. Please don't go. It's great having you here. Já jsem jen prošvihla start, ty vole. Píči, když se jedeš šam, anebo když je ven. Každý, kámo, hej, a na to nemám nervy už dneska. A na to jebu, píte si, to si beze mě. Jo, i plot, do piči. Já jsem tam měla docela kvalitní aféru s plotem, ty vole. Spicy. Do piči, bagger. Piče, bagger, počkej. Kurva, dobrý. Jo, vy jste... Jako dole mám jít, aha. Neříkej, jo. Spíš nějak podle barev, ne? Ať jako jsme v nějakém tom přechodu. Žlutá, oranžová, červená, nevím, jak to jde dál. Já nevím, co robíme. My existujeme momentálně, ale... Já nevím, kde je modrá. Je červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá, fialová. Začneme červenou. Mrdí prdeli. Že my tu stojíme, vole? Ale ne v radě. Dostat za sebou. Jak se robí to srdíčko? Ježiš, vy chceme robit srdíčko, tak to mám. Jedničko! Ježiši Krist! Nehry po mně! Bože můj! Já jí to neboj. Jak jako jedničku, jako že si stopneme Já se zase z toho zableju pomalu, kámo. Takže buď spotka. No, červená se stává úplně někde jinde a úplně daleko od nás. Ježiši Kriste Maria, za tohle, kdo mě platí tady? Já se že když pak půjdu takhle daleko. Můžu mám jít do tebe, jako takhle? No, šikovné, jak vám to jde, no pome. Řekněte mi, až bude můj, jak se to říká, turn. Kurva, nevím česky. Hele, já prostě vás potřebuji, abyste si stoupli jakoby prdelema k té skále, já vás nedám do kamery, když jste to takhle bokem. Víte co, kámo, my to můžeme třeba zesrat. Já jsem... Prehlo, Napadně. Chcete oho do strany, Ježiši, mámo! Takhle, pojedu dopředu. Ta lejna je asi tak straight, jako jsem já, ty vole. Jak vyzeráš jak Olio, máš chrana. No, teď by se tam mohla lajka jako vmáčknout, že jo? Teď tam je? No, tak počkej, kdo je tam to? Testa tam je. Tak to nevadí, když tam není. Emotional damage! Wow, Kláro. Nemám ráda to. Kde je? Kláro, co jsi to provedla? Kde to je? Aha, Takhle? šla, že se hodit do skály. Napadej, vole, napadej. Jsem se malem poslala. Tam vystřelila nahoře. Nové startuje bubožstvo, Klara. Já tady budu půl hodiny vybírat prísem. 2000 years later. Mně to asi spadlo. Ne, to vyfotím bez tebe, kámo. Bez soucitu, ale zero shit given. Asi 2 fotky, tak to stačí. What did it cost? Everything.